ocenění pracovníků ve školství ze Zlínského kraje za jejich významný přínos pro výchovu a vzdělávání mladé generace a za dlouhodobou kvalitní práci ve školství se v rámci oslav Dne učitelů uskutečnilo ve sloupovém sále Muzea Jana Amose Komenského v Uherském Brodě. Předání ocenění se ujali představitelé Zlínského kraje v čele s hejtmanem Zlínského kraje Stanislavem Mišákem. Přítomní byli i zástupci Otrokovic, a to včetně starosty Jaroslava Budka, a měli proto pádný důvod. Mezi oceněnými byl totiž učitel ze střední průmyslové školy Otrokovice Emil Vašíček a vedoucí školní jídelny základní školy Mánesova Anna Vičánková, která získala krajskou cenu za úspěchy v soutěži školních jídelen. My jsme se té soutěže zúčastnili už pětkrát, vlastně jsme sestavili pět celkových meníček, s kterými jsme soutěžili, ale myslím si, že ten poslední a vlastně vítězný se nám podařil a byl z nich jako nejúspěšnější. V letošním roce si říkáme, že si dáme oddych tady od této soutěže, protože příprava té soutěže zabere dost času i pracovního úsilí. Taky bychom chtěli dát příležitost zase jiným soutěžním týmům a pokud to půjde, tak bychom se další rok zase zúčastnili určitě. Tady tohle ocenění nevnímám jako ocenění jenom mé, ale ocenění vlastně celého kolektivu a pracovních školních jídelen. No, velmi mě to překvapilo, mile samozřejmě mě to překvapilo a musím se pochlubit, jsem první kantor na škole, který něco takového dosáhl. No, takže pro ostatní kolegy budu teď vzorem. Je to zase velký úspěch těch, kteří se starají o školství u nás v Otrokovicích. Pan Vašíček, který vlastně vyučuje na střední průmyslové škole, a paní Vičánková, která je vedoucí školního stravování právě na základní škole Mánesova. Já jsem hrozně rád, že právě při vyhodnocování těch, kteří pracují ve školství, se nezapomíná právě na ty, nejsou vyhodnocení pouze pedagogové, ale i ti, kteří dělají nebo vytvářejí takovou pohodu v té škole, to jsou také ti, kteří těm dětem jaksi vaří. A jsem rád, že paní Vičánková byla vyhodnocena už nejen proto, že v loňském roce se umístili na prvním místě v celorepublikové soutěži školních jídelen, ale já si ještě víc považuji to, že to po páté, to znamená ne, že po páté zvítězili, po páté se tyto velice náročné soutěže zúčastnili, takže já jim to moc a moc přeji. No a jsem rád, že je to zase potvrzení vysokého standardu školství v našem pěkném městě. Je to něco úžasného, když máte takové osobnosti, které se věnují rozvoji mladých lidí, a máte možnost je poznat osobně, poděkovat jim. No a samozřejmě jako bývalý starosta Otrokovic jsem rád, že se tady potkali ze všech těch úrovní ocenění a taky i nepedagogický pracovník, paní Vičánková z základní školy Mánesova. Takže jsem samozřejmě hrdý na to, to je pochopitelné, ale mám tu čest být hejtmanem Zlínského kraje, takže si nesmírně vážím všech těch pedagogů. Já osobně teda bych ocenil všechny nominované, protože si to zaslouží. Na druhou stranu prostě má to mít asi jakýsi úroveň a nemělo by to být jakoby devalováno, takže drží se ta linie těch 20, které oceníme, tak to musíme respektovat. Tak nakonec zase budeme mít příležitost příštím a dalších letech prostě poděkovat. Je to něco, co zapadá do kontextu, kdy oceňujeme jiné osobnosti v jiných oblastech a tak dál. No a při té příležitosti toho svátku Dne učitelů mít tu možnost poděkovat pedagogům, říct jim, víme o vás, vážíme si vás a díky těm, kteří vás nominovali, taky o vás víme, takže je to takový krásný svátek a krásný den. Kdy
Když už jsme u Dne učitelů, nesmíme zapomenout na jednu povedenou a již tradiční akci, kterou pořádají studenti Střední průmyslové školy Otrokovice. Jmenuje se Den netradiční výuky a právě tento jediný den ve školním roce si žáci a učitelé vyměňují své role. Je to v podstatě určitá odměna pro nás, kdy se můžeme zpátky vrátit do školních lavic a nechat se vést našimi mladšími kolegy. Určitě dostáváte nějaké i netradiční úkoly, hlavně určitě složité, jaké to jsou? Ano, například já teďka v téhleté chvíli pletu tatar, takže to si budu muset asi vzít za domácí úkol domů, protože to nejsem schopný dotáhnout dneska do konce. Jaký jsou studenti v rolích učitelů? No, já si myslím, že si uvědomují, jak těžké někdy je před tu třídu si stoupnout a my se jim to dneska rozhodně nesnažíme prostě nějakým způsobem ulehčit, takže jsme nesmírně hlasitá třída a já si myslím, že si to užíváme obě dvě strany. Padly už nějaké poznámky nebo důtky či dvojky, trojky schování? Já jsem například přišel dneska pozdě do hodiny, tak ještě nevím, co z toho bude. No, podle toho, jak kteří žáci, ale tady naše třída zrovna učitelů, jde vidět jejich pravé vlastnosti a pravé osobnosti, že oni nejsou takoví, jak vypadají. Jinak ostatní žáci naší školy jsou hodní. Tak jelikož už tu děláme třetím rokem naše třída, tak máme všechno zmáknuté, víme, co zařídit. A nejtěžší je vlastně přemluvit jednotlivé studenty, aby prostě šli, postavili se před ty děcka a prostě řekli to, co jich baví. A tak možná měsíc nám to zabralo, ale říkám, už ty máme zkušenosti, takže si myslím, že se nám to jako podařilo. Stovky motorek se sjedou v sobotu 23. dubna do Otrokovic, aby zde zahájili novou motorkářskou sezónu. Milovníci jedné stopisy nejdřív vyslechnou požehnání od místního faráře a pak se předvedou spanilou jízdou. Na závěr je připraven bohatý program na parkovišti u továrny Barumu. Já bych tímto ráda pozvala v sobotu 9. dubna všechny příznivce jedné stopy, nejenom teda samotné řidiče, ale také i diváky, kteří se chtějí podívat na to, co nabízí vozidla na jedné stopě. Je to na akci Motobesy Brestar, která v letošním roce už je to 12. ročník a probíhá tradičně na náměstí v Otrokovicích. Tady bude od 12.30 start, zhromáždění, kde proběhnou standardní bezpečnostní pokyny před samotnou výjížďkou a před výjížďkou bude také požehnání římskokatolickým farářem na to, aby rok 2016 byl pro motorkáře a jejich stroje bezpečný. Potom se stroje vydají na projížďku po okolí, pojedou z Otrokovic na Zlín, na Březnici, Březolupy, Bohuslavice, Šarovy do Topolné a zpátky se vrací přes Naperla do Otrokovic. Tuto akci pořádá město Otrokovice ve spolupráci s motorkářským klubem Czech Bikers. Dále se na akci podílí Policie České republiky, podílí se tam DDM Sluníčko, které ve spolupráci s BESIPem bude na mobilním dětském dopravním hřišti provozovat čtyřkolky pro naše nejmenší účastníky. Dále tam bude Český Červený kříž, který bude představovat záchranu první ošetření. Je možné samozřejmě ve spolupráci s dárci kostní dřeně se zapsat do registru. A bude tam prohlídka vozů, pracovníky stanice technické kontroly. Myslím si, že doprovodný program bude tak bohatý, že si každý najde svůj koutek, ve kterém tuto akci s náma bude sdílet. Akce je určena i pro širokou veřejnost. Uvidíte Mirka Liseho exhibici Stundrider, dále bude možno vidět přehlídku PSI Hubík, budou tam závody skútrů, dále tam bude Dům dětí a mládeže Sluníčko, který zajistí program pro malé děti. Doprovodným programem je i možnost návštěvy muzea Harley Davidson u vlakového nádraží. Chtěl bych tímto pozvat všechny motorkáře, kteří přijou na akci Restart do Otrokovic, že se můžou klidně zastavit v muzeu. Určitě zajímavá sbírka a v rámci této akce chystáme zvýhodněné vstupné.